Branky, body i vteřiny se v jihomoravském sportu měnily i v uplynulém týdnu. Přinášíme vám přehled toho nejpodstatnějšího. Vítejte! 11 let neměla hokejová extraliga stejného vítěze 2 roky po sobě, tedy až do neděle. Kometa Brno vystoupila až na vrchol Tipsport extraligy, získala svůj 13. titul v historii a osamostatnila se v tabulkách před jihlavskou Duklou. Začátkem minulého týdne byl stav série po třineckém dvojutkání 1-1 na zápasy a na oba extraligové finalisty čekali 2 střetnutí před brněnským publikem. Možná i vyprodaná DRFG Arena pomohla Kometě k tomu, že si připravila po vítězstvích 3-2 a 5-2 matchball, který mohla proměnit v nedělním utkání v Třinci. A co od 5. vzájemného souboje očekávali sami hráči? Tak my víme, co nás tam čeká. Odehrali jsme tam vlastně 2 zápasy teďka v playoff a my víme, že mají velký nástup. Takže a nebudou na nic čekat, prohrávají 3-1 na série a půjdou po nás. Brno šlo na třineckém ledě jasně za svým a po vítězství 4-1 mohlo zvednout nad hlavu Masarykův pohár. Kapitán Leoš Čermák přenechal tuto poctu trenérovi a majiteli brněnského hokejového klubu Liboru Zábranskému. No a co říkáte? Tohle jsou obrázky, které se nikdy neomrzí. Kometa opět letí na Mars. Brněnští fotbalisté mají úplně jiné starosti než hokejisté. Zbrojovka podlehla v sobotním utkání na srbské lídru tabulky Viktorii Plzeň 3-1 a zůstává i nadále přikována na dno tabulky het ligy. Jediným pozitivem zápasu byla vstřelená branka. Aširu tak totiž protrhl přes 570 minut dlouhou střeleckou nemohoucnost brněnského týmu. Ženský fotbal se na Moravě i v celé České republice neustále rozvíjí a jde kupředu. V poslední době Fotbalová asociace České republiky dbá především na výchovu mládeže a lepší rozvoj talentů. První možností, kdy mohou holky obléknout reprezentační dres, je v národním výběru do 15 let a právě tento reprezentační výběr odehrál v minulém týdnu dvojutkání se stejně starými Slovenkami. V nominaci české fotbalové dívčí reprezentace kategorie U15 se opět objevilo několik fotbalistek z moravských klubů. O tom, že určitě stálo za to je pozvat, se tentokrát snažili přesvědčit například holky ze Slovácka, Kroměříže či brněnské Čavky. V pátek se českému výběru na hřišti v Dunajské Lužné výsledkově ani herně nedařilo. Naše reprezentantky odjížděly s porážkou 2-1. No tak ten první zápas se nám úplně nepovedl, jako musím říct, že to herně nebylo vůbec dobré. Viděli jsme tam strašnou spoustu nedostatků, ale je to asi tím, že většina tady byla poprvé. Následně se holky přesunuly do Hodonína, kde odehrály odvetu a tam už to byla jiná káva. Odměnou bylo vítězství 3-1. Dneska musím říct, že to bylo lepší, byť to teda nebyl nějaký zázrak, ale první poločas už tam byly nějaký náznaky jakoby opravdu hry, že se na to dalo dívat, byly tam některé hezké akce, tréninky, kde jsme se snažili ukázat opravdu základy, není čas na trénování standardních situací a takových věcí, takže jsem rád, že holky se měly možnost tady předvést. Také děvčata byly s nedělním výkonem spokojenější než s tím pátečním. Tak myslím si, že jsme hráli líp než ten první, o hodně, o dost. Měli jsme víc šanci a hráli jsme líp, otáčeli jsme hru. No a pokud jste fotbalový fanoušek a váháte, zda se jít příště podívat na jakýkoliv ženský zápas, tak řekněte sami, kde uvidíte po mužském utkání něco podobného. Deset zápasů přinesl v pátek hlavní program gala večera bojových umění s názvem Fusion Fight Night s pořadovým číslem 18. Diváci, kterých přišlo do Laser Show Hall v brněnském hotelu Bobby Centrum zhruba 2000, viděli mimo jiné boj o evropský i světový titul. Už po 18. mohli fanoušci bojových umění navštívit Fusion Fight Night. Tato akce si získává čím dál tím větší oblibu a prestiž. Stačí se podívat tady mezi VIP, mezi lidi, jak chodí oblečení, jak to berou už jako takovou společenskou událost. Za mě dobrý, já jsem spokojený, už má to úroveň, neříkám jako
ze sebe, ale už ty lidi to pojímají trošičku jinak a vnímají ty bojové sporty trošku jinak. Během pátečního večera bylo v hlavním programu k vidění 10 zápasů. Nechyběl klasický box, MMA, Muay Thai nebo mužská i ženská K1. Pomyslnou třešničkou na dortu pak byly dva boje o mistrovské pásy. O nejprestižnější evropský titul WMC v thajském boxu se utkal Matěj Peňaz se Švédem Andreasem Gardasevičem. Souboj ve váhové kategorii do 680 kg měl jasného vítěze. Po 5-3minutových kolech zvedl rozhodčí nahoru ruku brněnskému borci, pro kterého byl zisk titulu vrcholem jeho dosavadní kariéry. Je to nejprestižnější organizace v Muay Thai, takže určitě je to další krok a doufám, že se to bude stupňovat. Ještě čeká svět a potom nějaká zahraniční organizace snad. Hned poté nastoupil mezi provazy zkušený Tomáš Hron. Protivníkem mu byl v boji podle pravidel K1 v kategorii nad 95 kg Holanďan Sergio Piqué, se kterým se brněnský bojovník utkal o světový titul organizace WFCA. I v tomto případě zůstal mistrovský pás v České republice. A co rozhodlo o Hronově vítězství? Si myslím, že většinou už je na to moje a si myslím, že je lepší fyzická připravenost, že jsem prostě víc byli připravený na ten zápas. Brněnský rodák si už s mistrovským titulem okolo pasu pochvaloval atmosféru v hale. No, trošku nervozita Brně je vždycky a to publikum je skvělý, jak jste to viděli, to je atmosféra fantastická, takže to je bomba tady zápasit. Basketbalistky Kyjova porazili na závěr oblastního přeboru žen v basketbale univerzitní tým z Brna. O těsné výhře přitom rozhodli pouhé 4 vteřiny před koncem. Nedostatek hráček. Společný problém, který shodně trápí oba nedělní soupeře. Vždyť Brňanky do Kyjova přijeli jen s 8 děvčaty. V průběhu utkání se navíc 2 z nich vyfaulovaly a hostující tým tak v poslední čtvrtině střídal vždy jen jedinou hráčku. Letošní sezona pro nás není ze zdravotního hlediska dobrá. Měli jsme spoustu zranění, nemoci a do toho ještě holkám přibyly pracovní povinnosti, školní povinnosti. Ani Kyjov nemá příliš z čeho vybírat. Děravou sestavu tak lepí juniorkami. Proti Brnu si zahráli hned 3. I proto trenéry potěšil návrat Terezy Ondrouchové, která kvůli zraněnému rameni scházela 2 roky. Zlepšil se mi hlavně zdravotní stav, jakože je tam furt strach, ale už mi to chybělo hodně. Na rozehrání to bylo ideální utkání. O moc v něm totiž nešlo. Brňanky nemohly skončit jinak než 4. Kyjov v 8členné tabulce hájil 6. místo. Průběh utkání však byl více než dramatický. Do kabin dívky odcházely s průběžným výsledkem 37-37. Po přestávce hostující hráčky díky přesnější koncovce odskočily. Největší 6-bodový náskok si vypracovali 4 minuty před koncem. Nadějné vedení ale neudrželi. Výhru domácích pak 4 vteřiny do konce po pěkné kombinaci vystřelila Dubná. Bylo to drama od začátku až do konce. Rozhodlo vyloženě opravdu až ta koncovka, přesné vyhození z autu, přesná střela. Pak ty posledních 6 vteřin, výborná obrana. Dívkám teď začíná dlouhá přestávka. Další sezóna startuje až v říjnu. Stadion Moravské Slavie ve Vojtově ulici v Brně patřil v sobotu atletickému potěru. Uskutečnili se zde atletické závody pro děti do 15 let. K vidění tak byly výkony nových atletických nadějí. Atletika je královnou sportu a základem pro většinu jeho dalších odvětví. Už i z tohoto důvodu je potěšitelná velká účast na akci s názvem Morenda Kooperativa Meeting 2018. Sešli se zde sportovci, kteří mají 15 let a méně. A jak to vlastně s českou atletikou vypadá? Jednou z těch, o kterých pan předseda mluvil, je i Lucie Majková, která reprezentuje Českou republiku na světových kolbištích ve skoku dalekém a trojskoku. Několikanásobná medailistka z mistrovství České republiky v hale i pod otevřeným nebem ocenila atmosféru a možnost startu dětí na podobné akci. Výkony mladších a starších přípravek či žáků dávaly tušit,
že pokud u sportu děti vydrží, tak se můžeme v budoucnu dočkat dalších medailí z evropských či světových šampionátů nebo olympijských her. Tak nezbývá, než si přát, aby sport děti nadále bavil, ať už ho budou dělat na amatérské nebo profesionální úrovni. Z dnešního sportu je to vše. Už nyní ale natáčíme aktuální reportáže do dalšího sportovního deníku. Mějte se krásně a na viděnou se těším zase příště.